Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Civilizace 6 z našeho let's play za Aztéky. Další kolo. Ještě ne, ještě musíme tady asi něco... Já už jsem plundroval, vlastně já už nemůžu plundrovat. Dobrá. Ta inkvizice asi je docela jako nebezpečná, že jo, mám takový pocit. Ups, takže jdem zpět. My bychom potřebovali apoštoly nějaký svoje. Počkej, kde mají toho? To mají tady. Pošleme tohle tam. Tak, ty prosím tě, třeba vyleč tady a... Guru bychom mohli taky poslat s tebou. Dobrá. Teď už snad můžeme konečně odkliknout kolo. Ale on koukám, jak je to na tu obtížnost, to máme pětku hrem, že jo, tak... A good plan violently executed right now is far better than a perfect... Super, máme rapid deployment, paráda. Space race, tourism... 15% produkce to varspe... is either military academy or seaport. Super. 9 kol do atomovek. Nice. Šup. Co? The hell? Hra se trošku pokakala. Vůbec se nechtěla hybnout. Dobrá. Takže, kde máme naše... Wow, tady to bude... Přestaňte mě... No, se stejně pro... Víš co? Bude možná lepší, když to vezmu tady přesto... Přesto jezírko zde. Já můžu... when defending versus fighter class units, when defending versus anti-air. Myslím, že pravděpodobnější anti-air. No, pravděpodobnější asi není jedno. Je trošku taky jako divný, že je to všechno propojený, nebo tohle je propojený, tohle není propojený, ale tohle, že... třeba tohle. Znamená teda, že nemůžeme s ním nikam, bohužel tohle kolo, nevadí. Pojď sem. On nemůže plenit zde. Můžeme spaceport, když, hele, počkej, když vyplníme spaceport. Wow, zvukový bug, OK. To je docela nepříjemný, ale. Když vyplníme spaceport, kde má spaceport? Naruší to jejich to. On je vyplněný, what the hell, od koho je vyplněný? To by mě zajímalo, jestli když vyplním spaceport, jestli to naruší ty projekty. Ty tady zůstaň. Čína tady být lehce jako nahňácáno. Tak. Ty pojď třeba sem, ať jsi v dosahu v Madridu. Můžeme stavit slavíky v Madridu? Ne, nemůžeme, tak nic. Špiona nechci, industriální zónu nebo kampus, tady nemáme moc místa, tady nemáme spíš vůbec žádný místo. Abych to viděl si nějaký projekty teďka už. District based projects which provides gold every turn and creates, you know. District based project which provides faith.
No. Prachy potřebujeme. Určitě. Určitě prachy. Tak. Samozřejmě, že jsme na někoho zapomněli. A 100 health, to nepotřebujeme. Inquisitor, může Inquisitor dělat to, co se bojím, že může dělat? Apa. Kam až můžeme zajet? Anglie si tady založila město. Tak je docela blbý, že oni mají stejné barvy. Nebo podobný hodně. Ok, jenom zpět asi. Není nás úplně. I když jsem to mohl pillagenout vlastně, no. Ale což už. Ty šmejde. Oh, Jetfighter. Ojojojojoj. To je bezpečné. To jsem přesně chtěl, na to jsem přesně čekal. Sures tady nepotřebujeme. Aerodom v Rio de Janeiro. Tady by se to docela hodilo pak na Němce. Tady by se to docela hodilo. Ale to bude asi trvat, co? Asi jo, jak se na tom sídlem? Ty krásu, tady je jídla, že můžu farmu zrušit nějakou. Tuhle, můžeme zrušit, to je taková nejhorší asi. Dvojková jenom. Že jo, tady je sice prázdný poličko, ale to můžeme pokácet nebo něco. Tady je jasně, máme to sem. Tak, bombardér, schválně, jo, mají tam jetfightera teda, jestli to něco bude dělat, to nevím. Uvidíme. Vypadá, že to nic nedělá. Což je fajn. Tak. Jdeme dál pillageovat. Tohle ten parchant se mi docela... On je silnej, jako dost silnej, no. Jako hodně silnej. A s tím budeme mít celkem problém. Palte. A oni na něj zautočí ještě tak. Čekej, nech mě. A vrtulník ho dorazí. Jak od Michaela Baye. Špion. Kam ti dáme špione? On má docela ještě dost měst, ta mrcha. Má letiště. Tady má města ještě. Tady má města. Ale pokud mě zrak neklame, což je dost možný, že mě klame, ale zatím to tady nikde nevidím, tak nemá nikde spaceport už. To znamená, že my pojedeme... Ježíš, Sparta je až tady! Počkej... my dáme do Sparty, dáme... Osm kol. 63% není moc velká šance. Tak budeme muset dát to sumko asi. Ah, jo.
Na nás bude muset asi útočit. A vrát si zpátky. Tak. Ale už jsme v dostřelu. To je krásný. Tady budeme taky v dostřelu. A tady možná taky. Tak. A s váma můžu sem. Dobrý, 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 dobrý. Skip. Skip, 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 skip. Tak, apoštola. Sem, guru. Sem. Inženýr sem. A ty sem. A ty to oprav. Ty se vrať zpět. A co ještě, kdo ještě, ty ještě. Ty asi nic nedělej, prosím tě, ty to tady, ty cestu tady. Tak a ještě se leč, tak dobrý. Další kolo. Hezké. To schytává úplně nejvíc ten tank. Ty to budou schytávat ty. Stíhačky. Můžeme dojet tady na farmu a vyléčit se. Benjamin Franklin may have discovered electricity, but it was the man who invented. Okay. Paráda. Ne, co? Počkejte, nechte mě bejt, sakra. Jo, já nemám, já nemám počítač zprve, já si říkám, proč trvá to robotik tak dlouho, protože já neměl to předtím, sakra. Tady, co to je, Plymouth, Plymouth má letiště, že jo, jasně, že má letiště, takže to znamená, že jedeme bomby za 30 kol, to je velice nemilé. Fuck. Plymouth jako 8 kol, teda 30 kol, to je docela fakt hodně špatný. Trader, ať máme víc prachu. Factory. Zde, source oprav. Bombardér. Bomby. Já nemůžu poslat oba apoštoly pryč. Jednou musíme nechat tady. Tak, opakuj. Opakuj. Dobrá, jak jste na tom? Nic. Jsem na tom dobře, Gorgo. Gorgo je tam na tom nebezpečně. Gorgo je na tom nebezpečně. Tak, co já můžu tady stavit? Já můžu postavit pevnost. Improvement fort for occupying unit fortifications bonus apply to. A nebo cesty. Cesty se tady docela hodí, ale já už se tady stejně vylodívat nebudu, protože zničíme to město a no, otázka je. No, vylodívat se tady už nebudu, no, ale vyzkoušíme si to. To je to, co proč to toho děláme. Takže taky docela pomalý jedno kolo. Hele, můžeme dělat spoustu věcí, ale oni mě taky můžou zničit, takže to děláme takhle. Kole, želvu. To tam pillageuji. Tady bychom to mohli, no tady jsem to pillagenul, sakra už, tak nic, tak jdem dál. A dia, bys mohl opravit, co jsme tady zničili asi. Tak, a teďka bude salva. Jedna salva za druhou. Hezké.
Hezké, hezké, hezké. Vylečíme se. Má jednotky ještě, Parchant. Tak, ve Spartě si prosím tě dej gain resources, děkuji. 63% je takové lehce ne zrovna jisté. Vem utočit i na tohle město. No, každopádně můžeme utočit na jednotky, když už jsme v tom. Tenhle vrtulník bychom mohli... Když dáme plič, se ještě může hýbat, že jo? Může, jasný. Takže ho dáme ještě někam jinam. Třeba sem. Tak. A ty hold tady budeš muset zatím zůstat. Tak a s tebou... co s tebou? My teoreticky bychom mohli jako zaútočit na to. No teď už ne, teď už na to nemáme pohyb, tak nic. Dál. Mi zničil kulomečíky, Parchant. A letíme na měsíc. Ryb pravý ucho. Je tam ještě něco? Jako, že přistáváme na měsíci? Nebo to jenom, že jsme vystřelili raketu? Asi jsme jenom vystřelili... NASA spent millions of dollars inventing the ballpoint pen so they could write in space. Tak, unit maintenance cost reduced by, per unit, to je super, production, víte co, tohle to dáme asi do kelu, sice jako 550 je super, ale dáme si tam 15% pro ty space projecty. O stovku, 130 peněz mi to kleslo, tak to je fajn. To není tak hrozný. Texcoco. Texcoco. Ono to trvá 20 kol. Shit. A Texcoco je zrovna docela jako produkčně dobrý město. Co já teda potřebuju? Mars reaktor, Mars habitation a hydroponics. A máme Mars reactors, Mars reaktor, hydroponics. Okay. Můžeme to asi postupně. Zrovna třeba power plant bych postavil, 4 production. Tlachtli bych postavil, sakra. Amenity. Můžu koupit tlachtli? Můžu koupit. Koupíme tlachtli. To je prostě budova, kterou má naše mají Asteci special a on se to docela hodí. Tak, dáme reaktor. Chrám anebo repair. My to musíme tady už to vidíme, my to musíme u to repair. To jsou special projekty na to, tak to je zrada. To je hnus. Co tam máme ještě za projekty? Encampment, Harbor, Theater, Holly, Commercial. Letectvo nemáme, 114 kol Eiffelovka. OK. Jedno kolo. Globalizace.
To nám přidá docela dost zlata. Hele, spinkej, tebe necháme tady. Tak, křižníka, nevím co s křižníkem. Spinkej. Tak, tady jsme postavili cestu a tady můžeme stavět... Hele, letiště, dobrý, ale tady postavíme druhou cestu. Pojď sem, tak. Další jednotky, ty můžeš... Jo, proč ne? Střílej. No, nezničil, jaj. Zničí tohle. Prásk. Prásk, prásk, prásk. Kde mají nějaký inkvizitory? Mají to stáhli všechno. Sraby. Svím tě spí. Ty mě tady akorát otravuješ. Tak. Salva. Uvidíme. Jestli budeme muset odpálit všechny. Asi jo. Aby ten tank měl co nejmenší práci. To on se bude stačit. Tak. Výborně, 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 výborně. Nazdar bazar, pokrovka, watermill, policy slot, máme další policy slot. Dobrá, takže tohle můžeme přesunout sem a tamto, co tam bylo? 50% production, atomic information, era, melek, anticolor. 50% production toward modern and atomic air units, to chci. Nebo jsem tam vyhodil, já jsem tam vyhodil něco z ekonomiky, že jo, vlastně. Co jsem tam vyhodil? Za ten ekonomický, na ty prachy, 50... Tohle co jsem tam vyhodil. Ale tohle co se bude hodit teďka. Confirm policy. Yes. OK. Tak si pro... OK. Pojď sem. Plunder. Tak. Ty tady máš spaceport. To víš, že tady máš spaceport. To znamená, že tě ještě taky vybombardujeme. Tak. A máte tady spaceport, hoši? Máte tady spaceport, takže můžeme pokračovat i s naším tady křižníkem teda v tom případě. Taková předehra. Dobrá, dobrá, hele, tady mají apoštola. Noice. A... Já už nemám pohyb. To půjdem zpátky, protože bychom byli na dostřel zase zbytečně. Kolik máš akcí poslední? Uj, uj, uj. Atomovka za 6 kol. Předpokládám, že to nebude tak jednoduchý. Chce obchodovat jedno aluminium a nabízí mi 739 zlata, jeden zleťák, jo ne, jeden, aha, 30 zleťáků. Dobrá, my jsme teda, co se týče dominace, už máme 5 měst, potřebujeme ještě 2 další, potřebujeme Němce a potřebujeme
Gorgo, prosím Frederika a Gorgo. Problém je, že Němec je tady a my máme veškerou armádu tady a Gorgo je až tady, Sparta. Takže musíme projet docela dost toho. My bychom teoreticky mohli uzavřít už mír s Tomiris, teda potom, co dobijeme ty další dvě města ještě. Třeba dobít tohle. Mirif a potřebujeme dobít Pazirik, protože mají spaceporty. Tohle má spaceport. Zdá se, že ne. Takže dobijeme ty dvě města a půjdeme na Gorgo. Dost možná nestíháme. Dost možná nestíháme. Pál. Projďte se. Vyleč se, ty bys mohl teda jet semhle, pal, pojď. Ale už by mohlo být rychlý, to jsou slabý města. Docela škoda, že ty efekty prostě občas vynechají. A ty bys mohl jet třeba sem. Ale ty máš promotion, tak jo, combat strength with the naval. Can attack after moving. To se mi líbí. Tak jo. Ale máme buildera jednoho, paráda. Má dvě akce, takže obnovíme tady farmy, co jsme zdemolovali. Tak, to taky obnov tady hezky. My se půjdeme podívat na tohle. A poštola tady. Tady máme druhýho buildera. Se třema akcema. Noise. Tak, trader. Novej. OK. Ne, co? Jo. Jo, postavit. Co postavíme? Dalšího tradera asi bych postavil klidně. Tady je málo, tady potřebujeme cestu nahoru do Brazílie, do Londýna, do Mbamby. Máme ještě, máme jich volných 6. Takže pojď do Londýna. Dobrá, vrtulníky. Kam dáme vrtulníky? Patří to tomu? Mirif, jasně. Jsem si tak říkal, k jakému městu to vlastně patří. Vrtulníky bychom mohli poslat jako lehce na průzkum. Ale bychom mohli dát ještě léčit. Tebe pošleme s tebou. Tak. Konec kola. Ale pozor, on na mě útočí. Obrana města, jasně, to víme. A chceš mír, nabízíš mi uhlí, kosmetiku a docela dost zlata. Ještě ne. Nech. Později. Neboj, mír bude, ale budu chtít víc věcí. Tak, tohle z toho. Palte.
všechno to tam naházíme. Ono se to dá nějak, já nevím, jestli to je mod, anebo jestli to je v nastavení přímo té hry, ale mělo by to jít nějak jako tohle to přeskočit, tyhle ty animace. Počkejte, já se podívám teda v tom případě. Options? Retire, to by bylo. Quick combat. OK, tak je to tady, tak to není mod. Quick movement. Quick movement ani ne, ale quick combat. Auto end turn, nechci. OK, dobrý. To by mohlo být trošku zajímavější. Nebo aspoň by nám to mohlo urychlit. Urychlit mnoho věcí. Tak, ne, pal ještě. Počkej, ty na to pálit nemůžeš. Jo, vlastně já jsem s tebou nejel. OK. Tak znič tohle. Tak, tady artilérie pal. Je to takový jako nehezký, ale... v rámci urychlení všeho. Je to bohužel potřeba. Takže, kde pak máme poštovat tamhle? On není na našem území. A to je vlastně jedno, my jsme ve válce, takže... na tom by teoreticky nemělo vůbec záležet. OK. Ale tamhle je nahoře, OK. Ježišmarja. Ah, pardon. To je docela vyrovnaný souboj. No tohle není ten můj hlavní apoštol. Ten bojem ošlehaný. Spustit inkvizici? Jo, toho zruší. Fuck. A... ústup, ústup. To jsem. To mi nedošlo. To jsem si říkal, že to je ten ta... No, ten ta. Inquisitor. Male mini presence of other religious. Že to je ta možnost jako zničit nepřátelskou bojovou jednotku, ale... oni to mají vlastně naopak. Ty bojové jednotky můžou zničit ty... Fuck. Brain. Mozek. Totální zásek. Co lepší, apoštol nebo inkvizitor? Nevím. Koupíme oboje, ale. Tak, jo, to bylo úžasný, to jsem zase něco jednou provedl. A tady má furt obchodníka. Dík za 90 zleťáků. Stejně tam potřebuji přesunout ten transportér, aby zdobil... aby dobil to... to město. Tohle se ti líbí, jo? Že bojuju. No počkej, až přijdu za tebou. Se ti tolik už líbit nebude. Tak, v rychlosti ještě tady uděláme pár věcí a ukončíme to dneska. Opakuj to. Hele, máme Great Person, co jsme na... Artist, výborně. Koho? Merika Sad. Kdo to je? Merika Sad. Jo. S tebou jsem se nechtěl hejbat, protože mi to zase přesunulo sem. Ne, s tebou... Počkej, cože? S tebou sem. Německé loďstvo, what the hell. S váma si taky budu muset něco vyříkat, Němci. Bum. Ale... já můžu útočit na distrikt? Nemůžu. Přestaňte mě posouvat tam, kam nechci.
Posouvejte mě tam, kam chci. To už by teoreticky mohl, teoreticky, ale nedobije. Šajt. Příští kolo, počkáme. Oh, to proti pěchotě nemá sebe menší šanci. Uží si moji tankovou brigádu. Haleme se. Boys. Paráda. Takže, máme spaceport. S tebou. Ty pojď sem a usni, ty pojď sem a oprav to, ty pojď, kam, já už s tebou nemůžu nic moc opravovat, tohle jsou distrikty všechno. Ne, dítě, já jsem mohl opravovat, já myslím, že už to mám opravený. Já jsem zase myslel a vymyslel jsem Španěl, španělská kavalérie, nikdo neočekává španělskou kavalérii. Co je tohle? Taká vesnice africká. OK, ještě v rychlosti. Seaport. Seaport, São Luís. São Luís nemá vůbec žádný distrikty. São Luís je pěkně na prd. Industriální zónu by to chtělo a dáme jí sem. 3, 4, ty krásu, to jsou slušný pecky tady. Dáme ti sem místo tohle. Protože ty 4 to stejně dá, jako to dává ten důl, ale plus tam můžu stavit další budovy v tom distriktu, takže asi tak. Jasný. Je zajímavé, že nemůžu opravit spaceport, přitom je poškozený, tak asi není poškozený, anebo to je spaceport, jo, tohle je spaceport, tohle, OK. Jasně, doktore, proč ne? Dobrý, tak jo, hele, já myslím si, že tady je po všem tohle kolo a tenhle díl. Pro dnešek vše, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer, ne, ze hry Civilizace 6 a z našeho let's play za Aztéky. Tak čau.